To jako vždycky budeš syn svých rodičů. To se nezmění. Protože ještě v červenci 89 se ještě úplně nevědělo, co je výhodnější, jestli být Čechem nebo Francouzem. A myslím si, že se to odrazilo. Lidi mi věří, že jsem jako trenér, no. Ale přitom opravdu nemám rád běhání vůbec. Ahoj, jmenuji se Tomáš Hrnčíř a mým dnešním hostem je v mém pořadu Na stoličko s Tomášem divadelní, televizní a filmový herec Vladimír Polívka. Vladimíre, děkuji, že jsem mohl sem za tebou přijít sem do Dějevické kavárny vašeho divadla. Mm-hmm. To je tak? No jo. My jsme se tady potkali a já bych se tě rovnou zeptal, čím se cítíš nejvíc? Divadelním, filmovým nebo televizním hercem? Vším dohromady a jednotlivě. Divadlo děláme proto, abychom se nakrmili vlastně trošičku a ten film, kolik se dobrých filmů natočí v Čechách za rok, no málo vlastně, nebo dobrých seriálů, taky málo. Ale český divadlo má obrovskou tradici a proto to tak zatím všichni stojí, jako no. Všichni tady jeden vedle druhýho, že ty herci, jako. Takže vlastně to chráníme spíš, to divadlo, protože to je vlastně to, kde můžeš být úplně. U toho filmu to ovládá strašně moc lidí. No. A jsou v tom peníze, což na divadlo úplně nepotřebuješ. Uh-huh. Tebe tady teďka například čeká představení Přízraky. Chodíš sem vždycky a co si dáváš předtím, než máš nějaké vystoupení? No, hele, to je za 2,5 hodiny a dávám si předtím většinou kafe. Ale kofein. No, kofein, no jasně, no, tak potřebuješ se trošku nakopnout. No, tak jsem unavený, no. Jako vlastně jo, vlastně jsem unavený, protože jsem dneska stával v 5 ráno a točil jsem. Takže to, jo, jsem unavený, takže kofein, no. Kofein dobrý. Mm-hmm. Ne, ale tak jako, nedávej si kofein, ale kofein dobrý. Mm-hmm, chápu. Máš nějaký rituál předtím, než jdeš na pódium? Mám. Já třeba hrozně rád. Já jsem většinou v divadle první, teda, jako dole. Já se to celý projdu a řeknu si, co jsem pokazil předtím. A, protože divadlo je taky super, že můžeš neustále něco kazit. Což je můj život jako celkově dost dobrý na to. A, takže já si vždycky řeknu, co jsem pokazil, co se dá spravit a kudy chci jít. Jako no, a hlavně, koho hraju, ne? Což teda zrovna dneska, to je teda strašná špína. Teď se blíží Vánoce. A znáš nějaké zvyky, pamatuješ si nějaké zvyky, které jste se svou maminkou Chantal Poulin a s tatínkem Bolkojem Polívkou doma dělali, když jsi byl třeba tak starý jako já? No jasně, ono se to nemění. Oni se na Vánoce vždycky hrozně rádi pohádají. A já jsem toho hrozně rád svědkem vždycky. A objímám je oba stejně a vždycky to bylo stejný, no. Jako to se nezmění. To jako vždycky budeš syn svých rodičů, to se nezmění. Letos si ale ještě nejspíš prožiješ se svou novou přítelkyní Magdou? Máš pravdu, ale bohužel spolu nemůžeme být na Vánoce. Aha, proč? No protože... Smím se zeptat teda. No můžeš, to je jasný. Protože já čekám na to, až budu mít... já jsem s mámou vždycky na Vánoce. Mm-hmm. Musíš být hodný na svou mámu vždycky. Takže a to je fakt jeden z mála okamžiků, kdy spolu skutečně můžeme být, tak jsou ty Vánoce a to trošku je to posvátný. To fakt jako trávím s tou mámou. Jakože, ale až budu mít děcko a takovýho kluka třeba šikovnýho, jako jsi ty, tak až budu, tak to bude vypadat jinak. Ale do té doby se starám o maminku na Vánoce. Mm-hmm. A jezdíš i za svými prarodiči často do Francie? Protože tvoje maminka pochází z Francie. No, to jsem si všiml. Jestli za nima často jezdíš. No, jako když to jde, to je jasný, no. Když to jde. Víš co, tak můj děda je zemřel, moje babička je stařička a mám tam obsáhlou rodinu a strašně moc bratranců, protože můj praděda byl trošku... takovej, jak to říct, no, takže mám spoustu různých bratranců a tetiček a všechno, bude roztroušený po celé Francii, takže kdyby si chtěl udělat dovolenou, tak máš kde bydlet, jako. Takže taková velká francouzsko-česká rodina. Je to tak. Ale přitom
maminku máš z Francie, tatínka z Čech, ale přitom ses narodil úplně jinde, ve Švýcarsku v Ženevě. Je to tak. Jak se to tak stalo? Hele, protože moje vlastně vesnice, která je Ivoire, je Francie už, a Ženeva je vlastně jako rozpůlená, že tam opravdu ten hraniční přechod není tak, jak ho známe my. To vůbec se tam neřeší. No a porodnice byla v Ženevě a moje maminka byla v Ivoire. Takže jela do porodnice, jenom přijala tu hranici a já mám, přijala hranici prostě. Takže mám matriku ve Švýcarsku, ale mám francouzský občanství, jako no, vlastně. Mm-hmm. Protože ještě v červenci 89 se ještě úplně nevědělo, co je výhodnější, jestli být Čechem nebo Francouzem. Fakt? Tehdy to bylo dost jasný, teď to není úplně jasný. Mm-hmm. Teďka jsi nedávno natočil film, ve kterém taky hraješ, teda ne natočil, jako ty jsi v něm hrál takhle. Vánoční příběh, doporučuješ mým divákům a mně se na to podívat? Já nevím, já jsem to ještě neviděl. Ono je to, když dostaneš scénář na stůl jako filmový, tak nikdy nevíš. To já jsem, když jsem točil Ženy v běhu, dostal jsem takový jako příběh o... Říkám, no tak to bude jako další romantická komedie, jako vlastně, no, jasně chápu, o co jim jde a o co jde mě. A najednou ten film vzniknul a úplně jako pojmul strašně úplně jiných věcí, než jsem od toho čekal. To znamená, že já jsem, proto nejsem producent, já jsem neznalej, já nevím, co to bude za film. Já jsem udělal, co jsem mohl, aby to bylo dobrý, abych to zvednul, ale zbytek... Těm romantickým komediím nesmím zapomenout na film Ženy v běhu, který je můj i celé mé rodiny oblíbený. Běháš stále? Protože já bych se tě zeptal, jestli jste na to tenkrát s během připravoval. Jak dlouho jste jako běhali? Jestli jste natočili jeden záběr s tím během? A nebo jak jste to běhali jednotlivě? No tak filmová pravda je ta, že běžíš 50 metrů, ale běžíš je třeba 10krát za sebou, takže jsem, víš, jakože já jsem začal běhat kvůli tomu filmu hodně, jako já jsem vlastně asi 2 měsíce předtím opravdu se na to připravil, koupil jsem si nový tenisky kvůli tomu, že jo, to je základ, musíš mít teplákovku a tenisky, jasně, tím musíš začít, abys byl dobrý běžet, jasný. No a tak já jsem si koupil teplákovku, tenisky, začal jsem běhat a myslím si, že se to odrazilo. Lidi mi věří, že jsem jako trenér, no, ale přitom opravdu nemám rád běhání vůbec. Aha. A k tomu filmu, ty jsi měl tam v tom filmu psa Kolíka a on tě docela, on tě poslouchal na slovo. Byl ten pes tvůj? Ne, jasně, že ne. Tak to je filmový pes. Svýmu psovi bych tohle neudělal, jako. Aha. No to je hrozný natáčení, je hrozná věc, to znáš, ne? Jako, nebo točil jsi někdy film? Ne. No tak budeš. Ale... Vstáváš opravdu strašlivě brzo, čekáš ten, no pro psy hrozná věc, ten pes byl cirkusový, jako vycvičený, rozumíš? Rozumím. Vycvičený proto, aby točil, jako já, taky mám školu na to. A ještě by mě jedna věc zajímala, jsem si vždycky říkal, kde jsi to točil u toho moře? Jak jsi odjel, jakže do Dánska, jestli to bylo fakt v Dánsku? Ne, to bylo v Polsku. Aha, nejbližší moře. Se dá říct. Dá se říct, no, jako když to dobře projedeš, ale jako, jasně, no, takže v Polsku, no, tak jsem tam jako dělali jsme, že jsme v Dánsku, no, ale proč, já jsem říkal, proč neříkám, že jsme v Polsku, no, Poláci nejsou tak atraktivní jako Dánové. Máma vždycky, když ten film vidí, tak má tendenci týden v kuse běhat, než jí to zase přejde. No, což je dobrý, protože ta motivace je dobrá, ne? Jako ten film určitě funguje dobře jako motivační, že zase to potvrzuje pravidlo, že když se dobře umíš zasmát, tak pak můžeš úplně cokoliv. Jako. Ty jsi hrál už ve spousta filmech i se svým tatínkem Volkem Polívkou. Například tady v těch Ženách v běhu, tam sice umřel, než seš dostal na scénu, pak jsi s ním hrál v Řachandě, ale hraješ s ním tam se umřel já, než přišel na scénu. Aha. Ne, to je for. Víš, protože na mě viděl tou halapartnou, nebo co to bylo tady. Aha, a taky si s ním hraješ v divadle, například v jeho divadle, v divadle Volka Polívky s ním hraješ. Šašek a syn, hraješ s ním rád? No jasně.
A nejlepší je to, nejlepší je, když vlastně nemusíme jít hrát, to nám jde nejlíp, ale to v Davidském divadle, já říkám, třeba jsem autorem citátu. Poslouchám. A to je, že v mnoha divadlech dělají z lidí postavy, ale Davidské divadlo dělá z postav lidi. A já si myslím, že když investuješ něco, co jsme investovali já se svým tátou do toho představení divadelního, že jsi fakt s ním prostě, protože to tak je, tak je to úplně... A když odchází ty lidi z toho divadla a nemají nic jiného, co říct, než jenom to, to jsem měl pocit, že bych tohleto teda zvládl taky. Mm-hmm. Tak je to vlastně největší pochvala. A jsou pro tebe oba rodiče hereckou inspirací? Dejme tomu, že jo. No jo. No, to jako chtěl jsi víc, ale dostaneš jenom tohle. Jako, no. Víc nedostaneš. No, děkuju. Jeden. Jo. Teď jsem se našel takovou jednu, když jsem se na tebe připravoval věc, a myslím, že je to pravda, že geny se v tobě nezapřou a že máš skloubenou eleganci tvojí maminky Chantal a schopnost improvizovat s komičností svého tatínka Bolka Polívky. Je to pro tebe pravda? Rozhodně se necítím jako elegantní, jako natolik elegantní jako moje máma, rozhodně neimprovizující jako můj táta. Je to... To je jako kdyby si... Jasně, no, tak jsem jejich, to je jasný. Mm-hmm. Ale že bych cítil tuhle schopnost. A kdybych ji cítil, tak je ze mě možná ještě větší blb, než jsem. Aha. Mm-hmm. To se tak říká, víš. Vzpomínáš si a pamatuješ dobrém na to, když jsi byl v Kanadě? No úplně. To bylo úplně zásadní období. Mm-hmm. Však ty jsi dost... Bohužel jsi dost odsouzený k tomu, že budeš pracovat v televizi, ale já jsem to jako úplně nechtěl nebo nevěděl a vlastně jsem to nechápal moc a potřeboval jsem si něco jako rozhodnout v 18. Mm-hmm. No a jel jsem pryč, jako no. Učit se anglicky, myslím. Ne, no už jsem chtěl být sám. Chápu. Potřeboval jsem být pryč od toho, že moje máma má eleganci a můj táta je improvizující genius. Aha. Jsem třeba být sám. Uh-huh. A já jsem se dočetl, že ty, kdybys nebyl hercem, tak bys byl nejspíš pilotem bojového letadla. Uh-huh. To jak je tak. Jak to tak přišlo? A jako ty chceš být čím třeba teď? Moderátorem. Moderátorem. To vidíš, tak já jsem taky měl nakročeno, že by se mě to povedlo. Ale pak jsem si uvědomil, že nejsem prostě jako herec z toho Top Gunu. Takže jsem se rozhodl, že budu hercem. Ale ne tím z toho Top Gunu. A ty také jsi jako závodně jezdil na snowboardu. Chystáš se jít na hory? Jo, v lednu, ale natáčet jenom. Aha, a co chystáš do nového roku? Předsevzetí. I když je nedělám, tak jsem si řekl, že tenhle rok to prostě udělám. Tak to by se ti mělo povést, protože tam máš 3 dvojky. Prosím pěkně. Jaký 3 dvojky? 2022. Jo, to máš pravdu. Mhm. Tak to možná mě přesvědčilo teďka, že to dodržím, člověče. Tak to ti přeju, ať se ti to splní a děkuji ti za rozhovor. Ať se ti povede představení. Děkuju. Ahoj. Dobré? To je borec.